Nemrzí mě to, ale mělo by to být i krásný pro oči diváků, tak já jsem takovýhle průběh přesně očekával. Václav na to si myslím ještě neměl zkušenosti. Ten náš Kája. Japonsky jsem se naučil pár slovíček, takových těch místních, ano, děkuji, ne. Raisen Daisuki, Nihon Daisuki, prostě mám vás rád, prostě Japonsko, mám rád Raisin, nebo že jsi udělal něco absolutně nečekaného a tím si je získal. Oni fakt chtěli vidět to srdce bojovníka, to srdce válečníka, který prostě tam šel neohroženě a ať ti, co tady tohle to v tom srdci cítí, že na to mají, tak ať to ukážou a projeví to. Andrému tam přišlo spousta hotových zápasníků, že jo? Držet si dobrý jméno, vítězství. Takže ahoj Jirko, zdravím tě tady, jsem náhradní moderátor, měl to moderovat Filip Grznár, ale zranil se nám na poslední chvíli, takže jsem to tady vzal, když jsem tady na soustředění. Takže jak se cítíš momentálně v přípravě na Dominika Reyese? Momentálně se jedou nácviky těch vlastně situací, co budeme v zápase vlastně dělat, ladíme strategii, ještě to není úplně vyhrocený, to tempo vlastně sparingový nebo úplně celkově to není nějak extra úplně v plných obrátkách, na to se budeme fokusovat v lednu, protože tak dlouhou a krásně rozplánovanou přípravu jsem snad ještě neměl. S tak dlouhým termínem vlastně do zápasu tak dlouho dopředu, že jsme ještě nevěděli, jako snad doteďka jsme to ještě takhle neměli a to je právě teď je to pro mě taková trošku změna a jsem za to rád, že se to může všechno takhle hezky rozkouskovat a pak to všechno spojit na konci v jedno a ukázat to tam prostě, no, jít tam udělat prostě to nejlepší, co bude, takže jinak se cítím skvěle teď v přípravě, jo. Diváky zajímá, nakolik přibližně vyjde takováhle příprava, včetně nějakého zahraničního kempu. Já to vezmu jen tak od oka, nepočítám si každou přípravu, teď už ne. Takže díky bohu se nemusím už tolik dívat prostě úplně do peněz, ale furt si myslím, že to vyjde tady tahle ta příprava, což zahrnuje měsíce listopad, prosinec, leden, a vlastně v plné přípravě, jako jenom spánek, jídlo, trénink, do toho ještě škola, plus ten čas na tady věnování se těm médiím a různé věci, co je potřeba polítat okolo, tak si myslím, že to vyjde minimálně 50 až 100 tisíc, to vyjde určitě, no. 50 až 100 tisíc, možná i víc trošku, no. Protože nemám zajištěný, jako nevařím si doma, takže nakupuju jídlo, jenom prostě stravuju se v restauracích, v jídelnách, jo, a to prostě taky tam vezme svoje. Tak to je pořád taková příjemná symbolická částka oproti ostatním českým MMA hvězdám, když tak poslouchám rozhovory, takže jo, tak za mě super. Beru to prostě fakt čistě úplně bez nějakých extra nákladů, jako nekupuju si tam žádný, neberu to, takže že vlastně, že do toho vlezou Vánoce, že jo, tak pokoupit nějaký dárky nebo tady tyhle ty věci, tímhle to neberu, no. A na to bych si do přípravy kupoval, Bůh ví co, tak to jasný. V případě, že porazíš Dominika Reyese, což všichni věříme, že porazíš, nemrzí tě trošku, že Jon Jones přestoupil do těžké váhy a nepoměříš s ním síly? Nemrzí mě to, protože on už tam v té naší váhovce, v té light heavyweight polotěžké, už dávno si myslím, že měl odejít, protože tam na něm šlo v těch zápasech znát, že ta dravost po tom vítězství, tím pádem ukazování té krásy toho boje už tam nebyla úplně na tom vyšším levelu. A to
je to, co se tam prostě snažíme předávat, že jo, hlavně ukázat prostě náš výkon, náš performance prostě, který by měl být fakt nejen ten zápasník do toho dát svoje srdce, ale mělo by to být i krásný pro oči diváků a o to prostě především jde a jestliže tomu tak není, tak to ten borec prostě musí sám naznat a musí s tím buď něco udělat, nebo přestoupit, nebo udělat nějakou změnu, jo? Nebo buď v sobě, anebo činem. No a on to udělal tak, že přestoupil do těžší váhovky. Já myslím, že se ještě možná vrátí třeba. Možná utekl před tebou. Nebo, to si nemyslím, to určitě ne, ale no, možná později třeba půjdu do těžší taky. No. Ale uvidím, jak to půjde všechno. Většinu zápasů a přípravy si strávil v Japonsku. Máš v plánu se tam vracet a pochytil si nějakou japonskou vyloženě mluvu? Většinu zápasů jsem strávil vlastně v Japonsku, ne tak přípravy. Nad tím jsem hodně uvažoval, nad tou přípravou v Japonsku, ale tam bylo to dost komplikovaný a mrzí mě i samotného, že jsem se tam nepodíval ještě mimo zápas, čistě jenom jako turista, porozhlídnout si to tam a japonsky jsem se naučil pár slovíček, takových těch místních, ano, děkuji, ne, prosím a tak. Takže nějak extra jsem to nehrotil. Ty japonský slovíčka, ale když si to tak zpětně vezmu, tak možná jsem mohl trošku do toho víc šlápnout, abych si tam víc ty diváky získal. Já jsem vždycky po každém zápase jsem tam prohlašoval Raizin Daisuki, Nihon Daisuki, prostě mám vás rád, prostě Japonsko, mám rád Rizin a vítězství, prostě tady tohleto. Nechtěl jsem tam nějak jako obsáhle hovořit, abych nemlel kraviny, takže jsem říkal tady tyhle základní fráze. No. Co říkáš na tu japonskou kulturu? Myslíš si, že dokážou, že oceňují zápasníky vlastně víc než Evropani, že hodnotí ty výkony celkově, uznávají i prostě bojovníky, kteří tolik nevyhrávají, ale podávají dobrý výkony a celkově nahlíží vlastně na ten bojový sport jinak? Mně to tak připadá. To nás vlastně vždycky prezident Sakakibara před zápasem během vážení nás nabuzoval, ať uděláme ten nejlepší výkon večera, ať ukážeme prostě svůj nejlepší výkon, protože se snaží, a i japonští diváci, to nám tam říkal veřejně, se nedívají jenom na to, kdo zvítězí, ale kdo do toho dá prostě srdce, kdo dá ten výkon úplně naplno. A to bylo pro ně to hlavní. Jo? Takže ty jsi tam mohl zajistit další působení nebo postup vlastně i tím, že jsi tam do toho šlápl, překonal jsi fakt těžký chvíle, což viděli i diváci, nebo že jsi udělal něco absolutně nečekaného a tím jsi je získal. A to bylo právě to, co rozhodovalo, jo? Že oni fakt chtěli vidět to srdce bojovníka, to srdce válečníka, který prostě tam šel neohroženě a prostě šel přes všechny strasti až do vítězného konce. Super, takhle by to mělo být, že jo, no, všude. No. Který zápas byl pro tebe nejtěžší, nejnáročnější? Tyjo, to je otázka na to, jak jsem se vlastně vyvíjel sám a já jsem všechny ty zápasy bral, protože nebyl jsem furt stejný, furt jsem se snažil posouvat. A co se týče mýho pohledu, tak jak jsem to v těch dobách bral, tak si myslím, že nejtěžší pro mě a sám pro sebe jsem si udělal zápas s Martinem Šolcem. To byl boj pro mě samotného. Já jsem bojoval spíš víc sám se sebou, než s tím soupeřem. A potom zápas s Vadimem Němkovem, který prostě byl ode mě absolutně nekoordinovaný, strhlo se to vřeš, jeden dlouhej táhlej pohyb od začátku zápasu až po konec, jo. Takže to bylo prostě jedna náročná 10minutovka, prostě takový ani nepřemýšlení, jo. Prostě nepoužíval jsem tu hlavní zbraň svoji, tu mysl přímo v tom boji reálně, jako v tom čase, že jsem na začátku zapl,
nemyslel jsem a jel jsem až do konce, prostě se to nějak přelívalo, tam jsem dostával, pak jsem mu zase dával, jo, bylo to takový fakt všelijaký, až prostě nakonec se to utáhlo jenom čistě na fízu, na to, že prostě, že se nepovolilo. Mm-hmm. Nemkov vlastně je teďka přemožitel Badera, s kterým se taky spekulovalo, že budeš zápasit. Co byl takový ten impuls, že jsi se rozhodl jít striktně do toho UFC, protože určitě jsi měl i nabídky z jiných organizací za určitě slušný peníze a tak? No, bylo to na Nový rok, tenhle rok vlastně, 2020. A ty nabídky tam byly, ale řekli jsme si společně s mým týmem, s trenérama, to jsme si ujasnili po zápase, že ty borci není už čas. Není čas na to fakt vymýšlet tady, pojďme pro Bádera, pojďme si pro titul Bellatoru vydělat pořádný prachy, protože tam byly jako hezký peníze hned ze startu. A pak teda půjdeme do UFC. Neřekl jsem si rovnou, pojďme atakovat prostě ten first place, tu jedničku, ten top a vzít si to prostě, no. A to je to rozhodnutí, který chci, aby mě provázelo prostě celý to UFC, jo. A až budu cítit, že prostě to tam, že už tam není co víc, tak to prostě zase, já nevím, přejít nebo změnit to v něco jiného, ale teď prostě mám v sobě tady tenhle ten oheň, kterým to chci držet, kterým chci prostě naplňovat se i v průběhu té přípravy a to je všechno. Co říkáš na českou scénu? Sleduješ organizaci Octagon MMA a vidíš přínos vlastně do MMA, celkového rozvoje v Čechách? Má to svůj průběh a vidím, jak se to mění od zápasu k zápasu a věřím, že to ještě mnohýma změnama projde, ale já jsem za to rád, že tady něco je, že se vybudovalo prostě, že kluci vybudovali fakt něco fakt silného, až tak silně mediálního, protože to prostě, ať chceme nebo ne, tak to zviditelňuje všechny ty bojovníky, co jsou v tom bojovém odvětví, od boxu přes všechny možný bojové umění až po bojové sporty, až po to hlavně to MMA, no. Nemrzí tě jako vyznavači čistě boje, že ta scéna se upírá víc striktně takovým tím mediálním zájmem show okolo a de facto Octagon si získává přezdívku Cirkus Octagon a tak? Je to, jak říkám, všechno má svůj průběh. Tyjo, no, ať úplně tady si to nehraju na nějakýho všeználka, ale prostě vím, že to tak bude, protože podívejte se nebo když se dá podívat prostě, podívejte se na průběh toho, jak to bylo v UFC, protože tam jednu dobu tam prostě fakt byli čistě bojovníci, až pak to začalo trošku pohasínat, pak tam přišel McGregor tady s těma, což byly keci prostě a všechny tady ty věci okolo a zase se to potom zpátky navrací do té bojové roviny a další level si myslím bude odemykání toho lidského potenciálu, co se týče těch bojovníků, zápasníků, co se týče toho práce s tím vlastním tělem, s prácí s myslí no prostě ti zápasníci věřím, že se posunou na další level a už teď to prostě tam jde vidět. Některých vlastně ta práce s tou pozorností, s těma technikama, co se tam ukazují, je nehorázná, jo? Takže věřím, že se to fakt bude posunovat tímhletím směrem a protože já to beru prostě lidstvo jako jeden celek a že se posuneme všichni navzájem, tak lidi chtějí tu změnu a ta změna tam musí proběhnout. Jo? Ať už v Octagonu to teď bude znamenat to, že se musí nabídnout velká show, nad kterou lidi udělají wow. Až se udělá nad tímhle wow, tak nad čím pak se bude dělat wow, jo? To pak se musí nutně přesedlat zase na něco další. Tam je nutno probíhat, aby tam probíhaly tyhle změny. A tyhle ty změny, to je ten posun krůček po krůčku dopředu. Takže... Myslíš, že je momentálně nějaký další český zápasník, který by měl na UFC? Jo, věřím, že určitě.
A který po případě? Který? Nebudu jmenovat, ať ti, co tady tohleto v tom srdci cítí, že na to mají, tak ať to ukážou a projeví to. Ať nekecám, ať neposuzuju blbosti, já můžu nejvíc mluvit sám za sebe jedině a tohleto ať si každý v sobě zodpoví a maká pro to. No. Dobře. Sledoval jsi zápas poslední vyhypovaný Vémola Mikulášek? A co na to říkáš? Nesledoval, já jsem si pustil, no to je jedno, nesledoval jsem to, ale sledoval jsem samozřejmě sociální sítě, výsledky, protože tam vlastně zápasil i od nás klučina, Andrej Kalašník, kterému se dostavil po naučení, pro který teď bude muset makat. No a zápas jsem viděl zpětně, Vémola nebo Carlos s Václavem. Když jsem na to dělal vlastně druhý den vyjádření do novin, tak mě to vlastně Ondřej Němec ještě to video celý zpětně ten zápas poslal, podíval jsem se na to a musím říct, co teda konkrétně zápas, jo? Zápas byl prostě tak na jednu branku, tak jak to prostě Carlos umí, ale prostě ve splašeném stylu, jakože fakt to chtěl udělat co nejrychleji. Jo, fakt jako co nejrychleji prostě toho borca ukončit a jelikož těch zkušeností z těch zápasů má fakt prostě a vůbec celkově mám mnohem víc, tak já jsem takovýhle průběh přesně očekával, protože ono se může dít milion keců před zápasem, kolik co, ale až prostě tam stojíš, tak fakt musíš mít za sebou něco odzápaseného, abys mohl prostě fakt naplno silně čelit a zvlášť borcovi, jako je Carlos prostě, jo. Takže tam je nutno být fakt absolutně, no, je potřeba, Václav na to si myslím ještě neměl zkušenosti, možná roky, nebo možná prostě, jak to říct, jo, není ještě na téhle úrovni, ale věřím, že protože on má celkem pěkný zápasy, tak věřím, že mu to dá jedině posun, no. Co říkáš na to, že se Carlos po zápase opět prohlašoval českou jedničku ve 3 váhových kategoriích? To je Kája. To je Kája. To je náš Kája. Co na to říct? Jo, že jak je a bude, jak bude. Já nic neříkám, kašlu na všechno a u mě hledejte jenom a doufám a chci, aby to tak bylo. Můžu mluvit vždycky jenom za sebe, hlavně jenom za sebe, že jo, takže u mě prostě fakt to chci vyjadřovat všechno jenom činem Dávalo by ti nějaký smysl po případě v budoucnu ty jako UFC hvězda versus Carlos jako UFC veterán, zápas mezi váma dvouma? Divácká otázka. Mně osobně by to smysl nedávalo. Bůh ví, kdy to bude, ale je to pro mě takový, nevím, s Carlosem občas trénujeme spolu, že si občas vypomůžeme v přípravě. Známe se, takže tady tohleto pro mě není úplně, je to prostě, není to na místě, si myslím, vůbec. Uvidíme za pár let, ono se může všechno změnit, že jo, všechny tady tyhle ty kraviny kolem, ale já tohleto prostě nad tím ani neuvažuju, ani nechci. Nemusím se tím vůbec zabývat teď. Rozumím tomu. No. Často navštěvuješ Reinders MMA a jiné gymy. Momentálně podle výsledků je to nejlepší gym v České republice. Čím bys hodnotil tady tyhle jejich výsledky a úspěch? Tak především tím, že Andrému tam přišlo spousta hotových zápasníků, že jo? No já mluvím pravdu, je to tak prostě, jo? Ale na druhou stranu André zase se jim věnuje fakt
naplno, jakože fakt vidím, že když tam prostě přijedu, tak vždycky tam s někým tráví čas, věnuje se jim a rozebírá s nima ty věci, takže a není to sranda, jo, mít tolik prostě zápasníků pod sebou. Už tady to u nás vidím, že nás tady mají vlastně jenom pár, Martin nás tady má pár a všem se pověnovat, jo, tak to je, to už je to, už to zabere dost času. A no, věřím, že na to, proč nejúspěšnější, proč jsou i ti zápasníci jak úspěšní, tak jde na to trošku už víc hlavou, jo? Že používá se tam víc hlava, rozebírají se vlastně soupeři, používají se určité strategické postupy, všechny tady tyhle, no ten boj se prostě víc rozebírá tou hlavou, jo? Že se tam určí víc těch parametrů, se kterýma se tam dá nastoupit do toho zápasu a pak se zkouší a dělají se tady tyhle ty postupy a to je prostě, věřím, že to bude i teďkom v těch gymech všude, tak to bude to velké téma prostě, no, tady i pro ostatní gymy. A myslím si, že vůbec celkově to MMA se posune díky tomu na úplně jiný úroveň, protože se začne rozpitvávat nejenom vztah zápasník, trenér, ale zápasník, zdraví, kondice, výkon fyzický a zápasník, mentální, fyzická, emoční příprava. Jo? A tady tyhle roviny, aby se prostě potom sladili v tu jednu ten výkon prostě skvělej v zápase. Mm-hmm. Jak se ti trénuje s nejtvrdším králem undergroundu zápasníkem Danielem Škvorem? Skvěle. Pohoda. Je to pohodička, museli jsme to tam poslat, tady to. Když takhle vypomáháš klukům, baví tě trenéřina, umíš se představit sám sebe jako trenér v budoucnu po ukončení kariéry? Jo, věřím, že ano, ale ještě na to nemám úplně konkrétní nějaký koncept sám na sebe, jak bych to chtěl brát. No, mě baví prostě s těma lidma rozebírat prostě už ty složitější věci, jak na sobě zapracovat, když už je něco hotového, jo, jak to vytříbit, jak to posunout. To zatím teďkom nebudu úplně, to jenom jako, co by mě asi bavilo, ale co konkrétně jako dál, na to teďkom nebudu vůbec zaměřovat fokus, protože teď máme, jak jsem říkal, ten tah na UFC top. Dominic Reyes. Ano. Kill him. Yeah. No. Jak se vidíš za 10 let? Tyjo. No. Moje vize o sobě samým, to ani úplně nechci říkat, ale jako nechci konkrétně říkat, mám to v hlavě, mám všechny tady tyhle ty obrazy v hlavě, co a jak chci, co mě inspiruje samotného, ale hlavně si držet si dobrý jméno, to, který prostě fakt, takový jméno, který se buduje fakt těmi roky, těmi činy a ne jenom nahoru dolů, jo, a fakt vybudovat něco silného, no. Být prostě, neříkám vážená osoba, ale když už prostě něco dělám a dělám to prostě celým svým srdcem a naplno, tak ať to má i tu hloubku, ať to má prostě za několik let si můžu říct, můžu se všem podívat do očí a můžu být prostě sám před sebou s čistým jménem a můžu se na sebe hrdě podívat, jo. Takže tohle to je pro mě motivace. Určitě jako čistýho zápasníka, jako všechny zápasníky, jo, a vojevůdce, že jo, no, úspěšní lidi, tak tě zajímá nějaká pověst, jméno, legenda, že jo, chceš něčeho dosáhnout a být v těch očích vidět. Dobře, Jirko, děkuji ti za rozhovor, to je všechno a za chvíli nasadíme rukavice a jdeme na to zase. Let's do this shit. Vítězství.